Připravili jsme pro vás magazín z krajského města a já vám přeji příjemné chvíle při jeho sledování. Sdružení podnikatelů Zlínského kraje zná letošního podnikatele roku. Předání ocenění se symbolicky konalo v Sirnatých lázních v Ostrožské Nové Vsi. Sdružení podnikatelů Zlínského kraje vyhlásilo už 15. ročník ankety Podnikatel roku. Letošní předávání cen se uskutečnilo v příjemném prostředí Sirnatých lázní v Ostrožské Nové Vsi, což bylo velmi symbolické. Laureátem ceny za rok 2014 se totiž stal Antonín Plachý, který v oblasti lázeňství už dlouhá léta podniká. Své ocenění převzal Podnikatel roku s rukou předsedy sdružení Rudolfa Chmelaře. Svou gratulaci ale vyjádřil i zástupce Zlínského kraje Ladislav Krištof. Já se řídím hlavně spokojeností lidí kolem sebe, to znamená, že aby lidi byli spokojeni, aby zdraví se jim vracelo, když se budeme k ním slušně chovat, když budou spokojeni, tak se k nám budou vracet. To je moje filozofie. Antonín Plachý je v čele svého podniku už dlouhá desetiletí. Pomaličku ale předává žezlo své společnosti do rukou svých dětí. Takové ocenění vnímá tedy jako vynikající tečku za úspěšnou kariérou. Lázeňství se v posledních letech navíc opět začíná dařit, takže práce je pořád víc než dost. Všechny peníze, které jsme doteďka jak si vydělali, jako v tom všechno jsme investovali znovu zpátky, aby ti pacienti se cítili lépe. Musíte pořád něco vylepšovat, protože ten pacient, když dojde a chodí k vám 7 roků, 10 roků, tak on zaregistruje všechno to, co je tam nové. Kromě Antonína Plachého udělilo Sdružení podnikatelů i cenu za rozvoj a zviditelnění Zlínského kraje. Tu si vysloužil vizovický podnikatel Stanislav Martinec, který kraj výborně reprezentoval například na letošním milánském expu. Mluvčí Charty 77 psycholožka Dana Němcová si na gymnáziu v Uherském Hradišti povídala se studenty. 82letou bývalou disidentku pozval učitel Jaroslav Křápek, člen sdružení PANT, které se snaží informovat veřejnost o problematice lidských práv a jejich porušování. Disidentka, mluvčí Charty 77, psycholožka Dana Němcová zavítala na Uherskohradišťské gymnázium. 82letá dáma, která byla dobrou přítelkyní Václava Havla, přiblížila studentům své životní zkušenosti. Přestože byla neustále pronásledovaná státní bezpečností, boj s komunistickým režimem nevzdala. Tak já jsem si zaprvé nikdy nekladla otázku, jestli ty situace zvládnu nebo nezvládnu, protože to byly události, které prostě na mě čekaly a nebylo moc už na rozmýšlení. Věci se děly tak, jak se udály a jak jsem tenkrát považovala za správný, spravedlivý a dobrý. No. Tak to má snad být. V roce 1979 strávila půl roku ve věznici na Ruzyni za podvracení republiky. Psychologickou praxi na svobodě vykonávat nesměla a tak pracovala jako uklízečka. Od protirežijní činnosti ji nicméně neodradil ani fakt, že byla matkou 7 dětí. Já jsem právě pro své děti za nejlepší považovala žít ten pravdivý život, ne dvojí, ne ten schizofrení, kdy něco jsem na veřejnosti, něco jsem doma, něco nejsem jako rodič ani pro svoje děti. To mi připadalo, že by je zatížilo pro budoucnost mnohem víc. Po sametové revoluci byla poslankyní sněmovny národů a sněmovny lidu Federálního shromáždění za občanské fórum. Dál se tak setkávala se svým dlouholetým kamarádem Václavem Havlem a ochotně odpověděla na jednu z mnoha otázek studentů, která směřovala k povaze bývalého prezidenta. Dana Němcová si vážila především jeho houževnatosti, rozvážné povahy a toho, jak o sobě neustále pochyboval. Já jsem za to vděčná, že jsem Václava Havla znala a jsem mu i vděčná za všechno, co prostě se sebenasazením byl ochotný udělat pro to lidské společenství, konkrétně téhleté naší země. Nosil pořád kůži na trh. Po roce 1989 se Dana Němcová věnovala psychologické a právní pomoci uprchlíkům. Se studenty proto obsáhle mluvila také o současné politické situaci ve světě a o běžencích. Cyklisté vyrazili na svou tradiční tour a pomáhají tak na kole dětem. Začátkem června v čele s velocipedistou Josefem Zimovčákem vyrazili z Aše a po měsíci se objevili v Podolí, malé obci na Uherskohradišťsku.
Napříč Českou republikou, přes severočeský Tanvald, jihomoravský Třebíč, východomoravské Valašské Klobouky, přes Kopřivnici až po severomoravský Bruntál vyrazil peloton cyklistů s dobrým srdcem. Veřejná cyklotour s názvem Na kole dětem totiž pomáhá malým onkologicky nemocným pacientům. Sportovci přitom nenavštěvují jenom velká města, ale zastavují se i v malých obcích. 11. června si účastníci pelotonu v čele se světovým šampionem v jízdě na vysokém kole Josefem Zimovčákem odpočinuli v Podolí. Jsme velmi rádi, že tu možnost jsme dostali a mohli tady přibrstit. Samozřejmě víte, máte výbornou velocipedistu a spousta jiných lidí, když projíždím, tak na mě mávají, křičí a je to velmi sympatické přijde, tak chci vám všem za to poděkovat. Právě proto, že je to taková dobročinná akce, tak jsme se rozhodli, že ji podpoříme, protože je to věnováno onkologicky nemocným dětem a myslím si, že je to potřeba podpořit takovou akci. V Podolí se cyklisté dočkali občerstvení, šeku v hodnotě 5000 korun i kulturního programu zaměřeného na cyklistiku. Děti ze základní školy sami složili básničku, vystoupili členové pěveckého sboru Sekáči a srdečné a úsměvné vystoupení si připravili podolské děvčice, které se říkají Frišky. Já viděla Pepu na velocipédu, on se řídil stále před. Podolané cyklisty pobavili a potěšili zároveň dvěma účastníkům cyklotour, čerstvým novomanželům, z nichž jeden je handicapovaným sportovcem, totiž předali speciální dar nedar, dvě bílé holubice, které by jim měly přinést štěstí. Akce Na kole dětem se tradičně účastní také profesor Pavel Pavko, který odstranil plicní nádor bývalému prezidentu Václavu Havlovi a koncem 90. let se svým týmem provedl první transplantaci plic na území České republiky. Zastává názor, že si v naší občanské společnosti musíme navzájem pomáhat. Z pravidla jeden člen rodiny se musí tomu dítěti věnovat, nemůže chodit do práce a žijou pak z jednoho příjmu. Pojišťovny zajistí celou léčbu, ale na ty rekondiční pobyty už peníze nejsou a na to se ty peníze vybírají. A jsem rád a musím vám říct, tady tohle je snad velmi malá obec, asi 800 lidí, ale takové přijetí neudělají ani velká města, jako udělají takovéhle obce. Moc si toho vážím. Milovníci historie mají od 13. června jedinečnou možnost navštívit kostel Nejsvětější Trojice ve Valašském Meziříčí. Památkově chráněný objekt z konce 16. století se pro veřejnost otevírá pouze v letních měsících. Valašsko-meziříčský kostel Nejsvětější Trojice na Sokolské ulici je v současné době ve správě Muzea regionu Valašsko. Až do konce srpna je zde otevřená nová expozice s názvem Od kamene k soše. Jsou tu pravěké nástroje, jsou tu skameneliny, jsou tu různé polodrahokamy, potom je tu možnost keramiky, která je tiež vlastně hlina, je součást kameňa. Ďalej jsou tu kamenářské nástroje. Z historického pohledu kámen zachycuje život miliony let před příchodem člověka a zároveň je surovinou k výrobě pracovních nástrojů od neolitu až po dobu nedávnou. Na výstavě najdou návštěvníci i mnoho kuriozních exponátů. Myslím, že bude určitě zajímavá stolička z mamuta, kterou máme v několika exemplářích. Tu, kterou najdou vystavenou, tak ta pochází z Hrachovce. Výstava byla v sobotu 13. června zahájena tvůrčím kamenným odpolednem. Návštěvníci se setkali s pračlověkem, zvládajícím štípání pazourku. Středověká selka mlela obilí na žernovu a k tomu jim zaspíval a zahrál muzikant na klasické gajdy. Vraď matušku, vraď mýho, ať nechodím bez něho. Sochař Jan Sobek předvedl ukázku práce s břidlicí a některá svá umělecká díla. To ale není zdaleka vše, co nová expozice nabízí. K výstavě jsou připraveny doprovodné programy pro školy, při kterých si můžou vyzkoušet práci s kamenem, můžou si sami zkusit namlet obilí, anebo vyzkoušet, kolik práce dá vyvrtat díru do sekeromlatu. Kromě právě probíhající výstavy si návštěvníci mohou prohlédnout stálou expozici kamenných a dřevěných plastik architektonického, náhrobního a oltářního charakteru. Kostel Nejsvětější Trojice je otevřen od úterý do pátku od 9 do 17 hodin. O víkendu se otevírá od 10 hodiny. Jedinečnou příležitost navštívit tuto státem chráněnou památku máte pouze v letních měsících. Pozvánka na procházku historií udělala tečku za magazínem Zlínského kraje. Krásný zbytek dne, na viděnou.